už si s vámi vítá taky Pavel dalšího videjka. A... Hej, to ty vlasy, to triko si vyměň, nemůžeš nikoho propagovat. To ti nějak vadí? Jo, moc. No, tak dobrý, tak počkej. Takže co lepší už? No, určitě mám. Takže vítám vás dalšího videjka. Už se mu to snad bude líbit. Takový to je jedno. Takže v tomto videu se to video bude proč netočím videa už asi měsíc. Netočím je z důvodů mých. Ne, že by mě to nebavilo, mě to furt baví, jenomže nemám čas. Protože s kamarádem rozjíždím ještě ten vedlejší projekt, který jsem asi někam psal, nebo dokonce ani nepsal, už ani nevím. A už to je dotočený konečně, takže teďka vlastně už budu mít více času, takže proto točím tohle videjko. Proč jsem netočil? Může za to, že jsem zvlášť měl ještě na to Slovensko, jak jsme jeli, ještě ze školou jsme jeli, takže ještě to jsme museli ještě mít jaký taneční číslo, takže na to jsem zkoušel, neměl jsem vůbec čas něco doma natočit a tak. Dále jsem ještě s ním točil, takže jako... A ještě i toto vydáš ještě s kámošem tady mám ještě jeden tajný projekt, z kterého nespadne, to vím, poněvadž už máme asi 20 minut zase už. Teďka budu mít více času, protože s ním to je taky náročnější. On má na všechno dost času, ale on to chtěl fakt, ten jakým jsem to točil, tak ten to chtěl fakt hodně. Ještě musím něco dodělat do školy, tudíž, takže jestli se vám tohle video líbilo s názvem Proč netočíš videa a zase vás budeme jenom proč, takže můžete zanechat like, můžete dát i dislike, můžete to i sdílet, když taky máte nějaký kamarády a taky oni furt chtějí proč nejdete ven nebo tak to můžete i sdílet, můžete to jim poslat. Je to jenom na vás, co se tím videem uděláte. A asi. Ahoj. Nakupujem v KFC, nebereme LSD, nevadí nám USA, všechno je pro nás OK.